Kubi, řekni nám, jak dopadl první sprint na Slovakia Ringu. Dojeli jsme na pátém místě ve třídě, šesté celkově byla před náma jedna z pragovek turbových, takže v podstatě formulový auto, takže to do toho nepočítám. Závod se mi úplně nevyvedl, no. Nevím, co bych řekl. Na jediný, co si můžu stěžovat, tak asi já sám jsem se nějak prostě nedostal jsem se do tempa a nebyl jsem schopný se dostat přes soupeře. Možná kdyby byl závod okolo o dvě delší, takže se to povedlo, ale takhle bohužel. Ten Konopka na Huracánu se asi špatně předjíždí, když vlastně on asi na rovince má docela dost síly, že jo, a v zatážce tě těžko pustí. To je právě ten problém, protože my máme docela nevýhodný BOP, kde už 3 roky se nejezdí 70 mm restriktor na našem autě, ale my ho tady musíme mít, protože je předepsaný v pravidlech. Ostatní auta mají větší výkon, takže my máme kolem 495-500 koní a Huracán má něco kolem 550-560, M6 má 585 koní, takže Je to hodně znát na těch rovinkách. Já ho můžu dohnat v zatáčce, můžu být rychlejší na výjezdu, ale přece jenom přijde rovinka a on mi začne poodjíždět a tady zrovna ty rovinky jsou docela dlouhý a v těch technických pasážích uprostřed okruhu se úplně na to předjetí, aby to bylo nějak v rámci bezpečnosti, nedostanu. Z kterého místa startuješ do vytrvaláku a jak to vypadá, jak se cítíš na ten vytrvalostní závod? Já pokud to řeknu od huby, tak jsem správně asi doufám nasranej a doufám, že ten vytrvalák, když startuju z druhého místa, takže se mi podaří start a proměním to v první místo. No. Udělám pro to max, protože kluci si to zaslouží, dělají tady první, poslední a auto funguje výborně, takže uvidíme, udělám max. Vytrvalostní závod má trvat 3 hodiny, ale ty nepojedeš tak dlouho. Pojedeme nakonec jenom hodinu, protože i tak je přihlášených docela málo aut na tu 3 hodinovku a tím, že je bodovaná jenom hodina, tak to nemělo vyloženě smysl trápit techniku a přidávat další 2 motohodiny na ty kilometry, takže jsme se rozhodli nakonec takhle. Chlapci, jak jste spokojení s vytrvalostním závodem? Já spokojený úplně nejsem, protože máme od dnešního sprintu už nějaký problém s autem, kde auto zpomalilo nějaký 3-3,5 vteřiny na kolo. Nevíme proč, takže to zatím řešíme. Bylo to pro mě spíš protrápený závod, kde já jsem jezdil časy, který bych pomalu nejezdil ani na mokrých pneumatikách, takže nevím, nechápe to nikdo z nás, takže vyzkoušíme, co jde a doufám, že do zítřejšího sprintu to bude všechno v pohodě. No a tady s Vaškem ke konci jsme si to rozdali v poslední zatáčce, jenom já jsem mu chtěl ukázat takovou okruhovou lekci trošku a on je z toho teďka takový smutnej. No. Vašku, ty jsi z toho smutnej, jo?
A tak nejsem, ale tak myslel jsem si, že tady mám kamarády a myslel jsem, že nemám, jo. Ale to je v pohodě, jako jsem s tím počítal, že to jednou přijde, jo. Člověk začne otravovat, že jo, ty soupeře, že jo, tak ono to nebude vždycky čistý, že se to dneska ukázalo naplno, ne. Já to beru tak, že Kuba měl problémy, mi se ho podařilo dojet a prostě byla poslední šance, poslední zatáčce ho předjet ještě, tak jsem to zkusil a Kuba si tu pozici nějak hájil, bránil, sice neprávem, jo, ale hájil. Ne, v pohodě, všechno, vyzkoušel jsem si zase něco jiného a mám zase nějakou zkušenost a mockrát Kubovi za ní děkuju. Dobře, a zítra vás čeká ještě sprint oba dva, takže jak se těšíte na zítřejší duel? Zase si to rozdáte? Já bych ještě podotknul, že před závodem prý proběhla věta, že ten Spitr klidně obětuje. A když jsme se o tom bavili teďka, tak říkal, že dnes ne, ale že zítra. Takže buď to na něj počkám, nebo budu muset čekat kvůli autu, to nevím ještě a uvidíme, no. Ne, tak je, Kuba samozřejmě, pokud nebude mít problém s autem, tak nám ujede. Jedině, že by si odpojil 4 válce, pak bychom mohli férově bojovat, ale takhle, jakoby, pokud samozřejmě všechno bude fungovat, tak nemáme šanci, ale spíš my zase se budeme snažit podrychlit naše auto, líp zajít kvalifikaci, protože ta se nám v prvním sprintu nepovedla úplně tak, jak jsme chtěli a uvidíme, no, vybíráme pořád zkušenosti. Kubo, jak je to teďka s bodama? Já bych řekl pravdu, tak teďka momentálně nevím, neměl jsem čas to počítat, takže... Nevím, já bych jenom podotkl ještě k tomu odpojení těch válců, že já je za radostí odpojím, ale tady Vašek oddělá celou kapotáž a křídlo z toho auta a uvidíme, jestli ty maličký kolečka mu to nějak podrží. No tak my budeme lehčí, já s tím nemám problém, no, takže jako já tu sázku přijímám. Takže souhlasíš s tím, že ten splitter je tam zbytečná váha záda? Je. Dobře, tak jsem rád. Tak to bude zítra vypadat teda, tak se mějte pěkně, děkuju. Taky děkujem. Já taky děkuju. Poslední závod, poslední sprint, vypadalo to velmi dobře, konec. No, vypadalo to pěkně ten závod, já jsem pokazil trošku start, dostal jsem se na pogumovanou stopu, která na mokru klouže, takže jsem musel trošku opatrit za první zatáčky, tam se přede mě někdo dostal, ale já jsem v průběhu závodu to vybojoval, jezdil jsem podle mě docela rychlý časy na tom, jaké byly podmínky a postupně jsem předjížděl auta. Předjel jsem i Mira Konopku na Lamborghini, to byl pěkný předjíždějící manévr, předjel jsem ho tam dnějškem, potom jsem postupně doháněl zbytek pole, až jsem se dostal k Jirkovi Malchárkovi a toho jsem v posledním kole, v poslední zatáčce začal předjíždět dnějškem, rychlost jsem měl dobrou, na to začal jsem ho předjíždět, objížděl jsem ho a z ničeho nic přišla rána, takže já nevím, co bych tomu řekl, smutný konec víkendu, bohužel na autě žádný úplně extra velký škody nejsou, je to hlavně optický, karbony, prach, dveře, kolo, ale zamrzí to, no. Neodvezu si tolik bodů, co jsem potřeboval a už vůbec jsem tady proto, abych vyhrával, ne abych vylítával ven do kačírku. No. OK. Kubo, co nás ještě čeká? Jaký jsou šance? Brno a Poznaň? Čeká nás Brno a Poznaň, na ty se budeme připravovat co nejlíp to půjde a uvidíme, co z toho dostaneme. Já si myslím, že teďka už budeme muset spolíhat na to, že soupeři budou mít nějaké technické problémy, jinak
já nevím, doufám, budeme bojovat až do konce. Motorsport je těžký, takže uvidíme, jak to bude. Když se tam to podaří dobře poskládat, tak ta šance na ten titul tady pořád je.